to moje dělal to dělají to povinně do staroství a ta elevářka. Mali nějakou mají strach. Pracovat. No, který si nemůže jít. Ano, už přichází na tu hru. Jo, honí, díl. Ano, to mi bylo děčáky miluje. Je to ženeme. Jenom do ničery, do ní. A už bychom jeli. To je pravda. Ale kde mi nejsi tu tašku? Tak, hezky. A už je zhání. Jo, už zavěděl. Má to v sobě. Má to v sobě. Ne, dívej se. Má to v sobě, jo. Kam je hodí? Říkal, že nedá. Tak ten chlap to musí vidět lépe. A dala se do toho. No. Ne, to belgičák, každý belgičák jde. Každý belgičák už je do tapek. Tak by musel na automat, to dělá každý belgičák. Již honí cizí psy, tak Jo. štípe. Štípe. On to má i v sobě, no. To se nedělalo takový je tatíkové. Ještě štípou do zadku. Nebo? Tak mají to v sobě, no. No. Musím říct, že na nějaký psy, tak zásadně štípe do zadku. Dělá to samo, co dělá Benji nebo Arvi. Štípou do zadku. To jsou ovčáci, děti všichni. To je ovče. A ona na to přijde, co má, co nemá dělat. Ona to ví a teď jenom usměrní. Ano. Teď jde o tu její ovladatelnost. Tak ona ovladatelná je, ale... Ne, aby šla z druhé strany. Ona je má ovládnout toho psa, přesně tak. Ten pes to vidí poprvé, no. To hned, tak je to hned super. On nemá hrát kterým směrem. Já myslím, že měli jít takhle. No právě, že jdou na obačku. A už jdou. A už je vede. Ano, to půjde vycvičit. Myslíš, že jde zpátky? Ona je hravá hodně. Dobře to dělá. Mně se zdá, že to dělá dobře. To uvidíme. Uvidíme, co na to řekne ten sudí. Nechal se do zadku hlavně. No a tak to bylo taky udělal, že vystřelil, a už taky vystřelil. No.